Vítám vás v Karlových Varech, kde nabízíme pěkný zrekonstruovaný byt prodeji. Pojďte se mnou na něj podívat. Dům se nachází v klidné části Karlových Varů v Jasmínové ulici. Byt prošel částečnou rekonstrukcí a je velmi pěkně udělaná koupelna, záchod a kuchyňská linka. Byt se prodává kompletně zařízený a je tedy možné se do něj okamžitě nastěhovat. Velkou výhodou tohoto bytu je pěkná lodžie se zajímavým výhledem. Pokud byste rádi bydleli v tomto pěkném zrekonstruovaném bytě, může být tato nabídka pro vás zajímavou volbou. A navíc si užijete krásný výhled do lázeňských lesů. Jmenuji se Michal Kovařík a jsem certifikovaný makléř společnosti Taurum Reality a zajišťuji prodej a případné financování hypotečním úvěrem tohoto bytu. Zavolejte mi, já vás rád přivítám na prohlídce.